Ahoj, tady si se z dalšího videa a tentokrát je to už 158. díl z Minecraftu z mýho let's playe. No a jako první, tak si ukážeme, jak jsem postoupil od minula v té naší místnosti, která je vlastně tady dole, kterou jsme stavili minule. A od minule jsem taky už vylepšil a vlastně odstranil tady všechny ten nepořádek, který tady byl, tady nějakou tu díru, všude to rozkopaný. Um, a hlavně jsem zrušil už i to tlačítko a vymyslel jsem mnohem chytřejší způsob, um, jak otevírat ty dveře. Um, jeden způsob se mi tam navrhli vy, někdo by to napsal, bohužel už si nespomenu, kdo to byl, a to byl celkem zajímavý, že... navrhnul, aby jsme to otevírali pomocí um, takový tí nafokovací ryby, jak jsem na to i dělal video. Což mi zprvu připadalo dost dobrý, ale pak jsem si uvědomil, že by to bylo strašně otravný, protože kdykoliv bych si sem přišel něco vykraftit, tak by se to otevřelo, protože by ta ryba zaregistrovala, že tady jsem. Což mi samozřejmě nechce, my to chceme jenom, když tam chceme jít. A tak jsem vymyslel jednoduše to, že stačí mít v inventáři jakoukoliv věc, může to být tady ta mrkev, kterou mám vlastně na u sebe. A stačí ji hodit tady na tenhle ten blok, Tadát. Je to udělané naprosto jednoduše, když mi tady zase vyletíme. Ještě, když vám tady ukážu, jak to přesně vypadá, důkladně, když se mi podaří vyletět. Um, je to je velmi jednoduše, když se nám tady podaří někdy dostat dolů. Tak tady jednoduše máme hopper minecart, který to nasaje a jde to tady potom do um, Do tohohle z toho blbce, který si nespomenu, jak se jmenuje, uh, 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 komparátor, myslím, že jo, který tady prostě udělá, že se to otevře. Tady máme potom ty věci, které si když tak. Můžeme vzít zpátky. Teďka už se ale můžeme podívat um, podívat tam dolů, kde už jsme teďka před chviličkou byli, ale podívat se na to trošku podrobněji, co jsem od minula udělal. Takže jako první vidíte, že jsem dodělal um, asi všude de, de, de facto ty bílé stěny, kromě tady tý stěny, kde ještě si nejsem jistý, co budeme mít. A taky jsem předělal tady tenhle ten prostředek který jsem původně měl z toho stonu, ale strašně se mi líbí tady tenhle ten klej. Ovšem, zároveň se mi líbí, když je to udělané tady z tohohle z toho druhýho kleje a nemůžu se úplně rozhodnout, jaký z těch klejů chci, protože i tohle to se mi poměrně dost, dost líbí a fakt Nejsem si jistý, když taky můžete napsat, jestli se vám víc líbí to tmavý nebo to světlý. Um, budu samozřejmě rád, že mi to napíšete. Každopádně, jako další věci už jste se tady určitě taky všimli, který tady od minule e, přibyly a to jsou například tyhle ty takový, nevím, vodopády nebo fontány nebo já nevím, jak bych to pojmenoval. Každopádně to se mi líbí líbí dost, protože to přidává trošku pohyb e, nějakého jakoby animaci do téhle místnosti, takže to si myslím, že vypadá, vypadá dost dobře. Jediné, co budu ještě muset udělat, tak je tady e, dát něco jiného místo té torčky. Co se taky určitě všimnete, taky, že ten strop je teďka tmavej a ne světlej, což tam někdo navrhnul a líbí se mi to podle mě mnohem víc, že to nevypadá tak špatně. Další věc taky, co tam někdo navrhnul a částečně už jsem ji předpokládal, že bych ji nějak mohl zakomponovat, tak jsou jakoby tyhle ty lustry nebo tyhle ty světla. Co ale bych asi chtěl udělat, takže jakmile vyjde 1.14, tak tyhle ty andrody bychom mohli nahradit těma lucernama, že to by mohlo vypadat mnohem líp. No a potom samozřejmě si všimnete tady tyhle z těch armor standů. Um, Tady jsem dal tyhle, ty ty ty, nevím jestli tady už byly minule, tady jsem dal prostě jenom nějaký schody a to je asi všechno Pak jsem tady vyřešil taky nějaký osvětlení, aby to, um, aby to tady bylo osvětlený Takže si myslím, že to je v pohodě, ještě nějaký máme třeba pod těma kobercema. Takže tohle si myslím, že je v pohodě No a pak jsem tady jenom trošičku rozšířil tuto, tenhle ten ocho s kolem dokola co jste taky psali do komentářů, jestli mám vyřešenou um, cestu ven, což mám, respektive už jsem to měl vymyšlený. A uděláme to velmi jednoduše a elegantně, protože stač bude stačit zajít takhle sem. Sem. No a pokud se vykopeme tady nahoru, když se mi tady podaří um, vylíst, tak vykopneme sem, no to je asi 20 kostiček, takže to kousek je, tady už to máme, tak se dostaneme sem. Dostaneme se sem, což je samozřejmě ideální, takže bude stačit zrušit tohle skladiště, který vlastně tady už nepotřebujeme od té doby, co jsou žijou shulker boxy, protože tady tohle to bylo hlavně na stone, který tady sice ještě někde je, ale stačí vlastně ho dát do, tady, já nevím, třeba 8 shulker boxů a budeme to mít vyřešený a bude stačit tady, aby bylo jenom prostě mnohem menší skladiště, tak jako už to máme tady, že máme nějaký shulker boxy, takže tohle to si myslím, že je naprosto um, dobrý vlastně místo a že to akorát takhle vyšlo. Takže do toho se dneska vrneme. Mám vykopanou díru, a tudíž se můžeme vrhnout do stavění um, toho našeho výtahu. Já, když jsem přemýšlel, jaký výtah tady uděláme, tak jsem rozhodně viděl, že nechci dělat nějaký ten, um, co se teďka v 1.13. samozřejmě populární vodní výtah, protože to je samozřejmě strašně nudný, ale je to taky dost pomalý. Takže jsem viděl, že chci Redstone výtahu udělat. No a potom jsem se rozmýšlel, jaký. No a nakonec jsem vybral takový jeden z klasických designu um, Minecraft výtahu je jeden z těch jakoby nejstarších bych až tipnul, když vyšla jedna jedna beta 1.7 tak je to jeden z těch nejstarších, nejklasičtějších no a je to tenhle ten výtah, takže vy už možná někteří z vás víte, co se jedná za výtah, protože um, je dost známý. ale když se mi tady podaří, takhle si tady dáme blok a piston a já vám ukázal, co to vlastně je za výtah. Tak ten výtah funguje vlastně na tom principu. Um, já jsem to možná udělal tohle trošku dozadu, každopádně tohle má být o kostičku sem k tomu. Um, na tom principu, že tyhle ty pisny, tak vás vlastně, tenhle písně vás vystrčí sem, tenhle písně vás vystrčí o kostičku výš a tak dále a tak dále. No a proto samozřejmě, abyste tady měli prostor, tak ty pisny, že jo, potřebujou být um, dávaný pryč, což je Udělaný pomocí z těch um, sticky které který je samozřejmě dají pryč. No a já jsem, když jsem ho jakoby designoval v tom světě, tamtom, tak jsem zkusil použít observery, um, protože to jsou bloky, které se rozhodně jako dřív na tenhle ten výtah nepoužívaly. A na, podařilo se mi vlastně ho udělat de facto jenom jednu kostičku úzkej, což si myslím, že je dost dobrý. A taky ho dělám trošičku jinak, než je běžný, protože běžně, tak tyhle ty pysny, tak jsou na téhle straně proti vám, což já ale v tomhle případě úplně nechci, protože když se na to podíváte, tak já chci výjít takhle sem do toho výtahu a potřebuju, abych vyšel tady na té straně, takže jakoby, abych jenom takhle prošel, což samozřejmě by nešlo a musel bych tady nějak jakoby výjít na téhle straně a pak to nějak obcházet, což samozřejmě by nebylo ideální, Proto ty pysny jsou tady, no a jakmile... Um, jakmile máme postavený vlastně tyhle ty pisny, tak to, jak je napájím, nebo jak jsem to udělal, tak je, že jsem tady normálně dal takhle observery, který, um, jo, ještě jeden, který vlastně, když tady tohle to aktivujeme něčím, tady třeba tímhle tak vyšlou signál do tohohle z toho písnu nejdřív, to vyšle tenhle ten do tohohle toho, a pak tenhle ten vyšle do tohohle z toho. Ovšem, tenhle ten tady je potřeba proto, As uh, aspoň doufám, že to je potřeba. <laughs> Měl by tam být potřeba pro aby to aktivoval, aby jakoby, protože tenhle ten pistol sice je napájený, ne, já jsem se do toho zamotal, není samozřejmě napájený, protože se posune, že jo, takže tady ho jsou potřeba tři, dobrý. Já jsem se teďka do toho zamotal, když jsem, když jsem se na to zadíval, každopádně takhle to funguje a vy jakmile tady třeba dáte místo týhle z těch uh, fansgateů tlačítko, který dělá vlastně dva pulzy, že jo, um, nebo dvakrát by pro ten observer, změní stav, nejdřív když ho zmážnete a pak když se jakoby uvolní, tak to je dělá šup, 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 šup. Což je přesně to, co my potřebujeme, takže to je naprosto ideální, to samý uh, vlastně uděláme, já si sem dám takhle, <hým> aby to zajelo a to se mi nepovedlo, každopádně <hým> to samý, když uděláte potom tady na tomhle tom, uh, tady na tomhle tom druhé straně, tak vlastně, že jo, to vyjede šup, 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 potom to zajede a bude to vlastně fungovat. Takže já teďka teda si udělám kousíček, abyste to viděli v akci. Tak mám postavený tady tenhle ten kousíček, jsem si položil tlačítko, který potom tady bude vlastně položený i potom, protože tady takhle můžeme dát um, nějaký bloky, Tady takhle blok a se můžeme dát třeba takhle schody, aby to bylo trošku prostornější to tlačítko, aby tady mělo místo. To protože nemůžeme dát, že o blok dopředu, je protože by tady samozřejmě napájilo ten piston tenhle ten, um, což nebo možná i tenhle, což samozřejmě nechceme, to by byl velký problém. Takže to uděláme takhle. A teďka vlastně jak my ho zmáčneme, tak se stane jenom to, že se zvedne tenhle ten piston, tenhle ten první, který tady napájíme přes tenhle ten observer, který napájíme. Um, Tady Observer napájíme trošku jinak, než že napájíme ho těma dalšíma, ale napájíme ho přes fence Gate, Díky tomu to má um, o jeden tyk menší spoždění a fungovalo mi to tak líp. Teďka ale samozřejmě musíme zajistit to, aby vlastně ten signál se dostal nahoru. A no a to uděláme velmi jednoduše tím, že tady dáme takovejhle Slope Observeru vlastně. Takže to bude opět velmi, bych řekl, až elegantní řešení. Tak když to tady dáme výborně, takže teďka nám to tady sice celý sehnulo, ale jakmile teďka už bychom vlastně aktivovali to tlačítko, tak se nic nestane, protože je to opačně, jasně. To musíme samozřejmě předělat, takže když to dáme takhle, stoupnu si sem, hop, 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 výborně. No a teďka, jakmile zmášneme tlačítko, tak to zajede krásně. Pak to samozřejmě vyjede, protože, um, protože, to je to tlačítko, ale když tady uděláme šup, tak to zajede. No a teďka, jakmile uděláme tohle, tak to udělá přesně to, co potřebujeme, což je, že to vysune ty pisny. Pisten vy, vystrčí nahoru, ale dělá to v tom, dělá to v tom, pořadí, že nejdřív je tenhle, pak tenhle a pak tenhle. To díky tomu, že ty to je observy jednotlivý mají spožení. To samé, když uděláme i na té druhé části, což můžeme udělat jednoduše takhle, tady dáme, můžeme klidně takhle to udělat, tady stačí takhle naskákat to, šup, tohle dáme pryč, teď to zajelo, uděláme zase, teď to vyjelo, takže musíme šup, výborně, no a teoreticky by to teďka už mohlo částečně fungovat, výborně, jsme tady nahoře, takže vidíte, že takhle krásně ten výtah funguje, já to teďka asi dodělám nahoru a budeme ho mít de facto hotovej Mám to postavený a můžeme to jít otestovat, já jsem to ještě neskoušel, takže budu doufat, že to bude fungovat Akorát co jsem tady doplnil už nějaký konkrét A jdeme na to Funguje to, funguje to, akorát jak vidíte, tak nás to samozřejmě hodí dolů Takže my potřebujeme za prvý, tady nahoře, tak přidat nějaký tady bloky trávy, proto aby, aby nás to neschazovalo dolů. Ještě tady jednu. A to stále není ideální, takže my potřebujeme napojit ještě tady tenhle ten jeden poslední piston, který um, bohužel, nemůžeme napájit třeba hnedka tady od toho, protože jsem zjistil, že to je moc pozdě a nefungovalo by to. Nebo to můžeme, můžeme to takhle, můžeme to vyzkoušet. Um, ale nefungovalo to, aspoň předtím, takže vám to můžu ukázat, že to bude moc pozdě. Um, já tady doplním tyhle bloky. Šup, šup, šup. A vidíte, že se to udělalo moc brzo, prostě hodně, hodně brzo. A nefunguje to, takže my to potřebujeme dořešit tím, že tenhle ten piston, který může být oblok níž, jo? nemusí být tady vysoko, uh, mohl by to být i normální piston, ale tak, takhle to je o něco hezčí, tak musíme napájet, ne tady z tohohle z toho, ale musíme ho napájet, od observeru, který je mnohem níž, respektive. Z, pokud se nemýlím a předtím jsem to dělal, tak to byl nějaký třetí observer um, ze zdola. Takže potřebujeme se dostat až k třetímu observeru. Což pokud uděláme takovouhle čáru, která půjde rovnou dolů, tak by teoreticky mohla dojít blízko. I když asi ne, protože. No samozřejmě, že to není třetí Observer, protože já jsem to dělal, že ono v tom kreativu na jiný vejšce. Každopádně, fuch, když to tady napojíme a napojíme ho třeba takhle, takže bude detekovat, když tam projde signál, tak budeme doufat, že, že to dojde až nahoru. Můžeme to vyzkoušet, jednoduše vyskáčeme sem, šup, klikneme na tlačítko a je to o hodně, hodně brzo stále. Tak mám to hotový, já jsem to samozřejmě celý zamotal a naopak to bylo potřeba dát později, protože nám to vystřelovalo nad hlavou. Každopádně, teďka to funguje, jak jste mohli vidět, ono to je poměrně dost rychlý, takže to nejde úplně stihnout. Možná, že kdyby jsme dali tyhle ty bloky, no tady potřebuji minimálně ten jeden, ale můžeme zkusit, že bych dal jako F5, jestli by to možná bylo vidět trošku, jo, viděli jste teďka, to bylo dobře celkem vidět. Takže takhle to krásně funguje, myslím si, že tenhle ten výtah je super. A teďka akorát tady budu muset nějak zadělat, každopádně to asi už udělám v offscreenu. Zaházal jsem tady tuhle tu díru, která byla poslední dírou vlastně v tom stropě, tudíž máme tuhle tu místnost téměř hotovou, jediný co zbývá, tak je nějaký to osvětlení, vlastně to, co jsem říkal na, na začátku, že to osvětlení, a tady teda stěna. Každopádně strop máme hotový, protože už tu díru nepotřebujeme, protože máme ten náš nový krásný výtah, který jsem mu tady zatím provizorně udělal, tohleto. Um, asi se to ještě bude trošku měnit s tím, jak tady budeme dodělávat tu chodbu kolem dokola. Tady bych to až tolik neřešil. Co budeme muset s tím výtahem dodělat, taky samozřejmě udělat tady nějakou stěnu, tady tu a hlavně tady tu, protože tam teďka nic není. No a tady nahoře, tak jsem jenom takhle jako by to zaházel. zaházel. A na designu to nějak buď v takovémhle podobným stylu, nebo zkusíme něco trošku víc, víc zajímavějšího. Každopádně takhle máme náš výtah. Myslím si, že se povedl a že funguje dobře. Ale dneska ještě se chci vrhnout trošku na tu cestu, jak jsem ji před pár, um, před pár díly zmiňoval, když jsme stavili ten mlín. Tak bych ji tam chtěl zkusit dneska navrhnout, abychom, abychom ji mohli pomalu začít dělat a mohli se v některém z dalších dílů na ní vrhnout pořádně a udělat tam celkově to okolí, něco postavit. Můžete když tak psát zase klidně vaše nápady, samozřejmě i jako na ten, um, na ten, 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 ještě potřebuji něco, asi bych měl mít všechno v tomhle v tom boxu Takže to by neměl být problém, ještě se tu nějaký bone meal, kdybych chtěl a nějak, ...ký stromy. Výborně. Tak, můžeme tam vyrazit. Takže rozumím, můžete napsat, jak jsem říkal, uh, nějaký naše nápady na cokoliv, co jsme dneska dělali. My, kdyby ne, prší, super, um, tak se vydáme sem. Sem, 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 sem. Přeletíme tuhle horu. A nebo víte co, možná ještě přistaneme tady. A vám zopakoval, vy to co jste to neviděli, um, co tady vlastně tady chci dělat. Jednoduše, uh, chtěl bych, aby tady se cesta, nekončila takhle vlastně blbě, protože původně tak nějak jsem vedla pod tuhle z tu horu, kde máme takovou tu vesnici taky vůbec nedodělanou, mohli bychom možná někdy udělat kor 14, když budou teďka noví ty vesničani. Každopádně ta cesta, tak bych chtěl, aby vedla takhle tady tudy, tady bude most, ten asi dneska úplně stavět nebudeme a přes ten most tak povede takhle tady sem, tady tak se za prvý rozdvojí a jedna, jedna část bude takhle sem, já když se trošičku zvýším render distance, aby to bylo vidět, Um, tak tamhle půjde k tomu ovčínu a ta druhá část tak půjde takhle tady nahoru a tamhle kolem toho vlína zase tamhle sjede takže to bych chtěl nějak dneska trošičku líp ještě naplánovat takže nějak tady takhle hlavně když děláte cesty tak je důležitý aby nebyly rovný protože jakmile jsou rovný tak vypadají strašně, strašně špatně a nepřirozeně a je to fakt špatný takže jakmile děláte cokoliv tak se snažte v Minecraftu nedělat rovný věci, když to má vypadat přírodně. Takže nějak takhle by ta cesta mohla vypadat. Tady takhle by byl ten most, přes který když se přeneseme, tak tady je ten most, takže nějak tady takhle tudy by ta cesta mohla výst. Tady takhle obkroužíme tenhle malý jezírko. Opět se snažíme, aby to bylo trošku zatáčkový a a a a půjdeme takhle tady sem tady si úplně nejsem jistý, jestli tu cestu povedeme možná že jo, možná že ji povedeme spíš takhle tady horem tady pomalu takhle zatočíme sem kde uděláme nějakou tu křižovatku, která která povede někudy tudy, ale ona je bouřka to je škoda, že škoda, že nemám ten trident s tím um, game, který jsem potřeboval a který jsem minule hezky tak zničil, co mě hitlo. Jo, Phantom, Phantom. Ty já ani nevím, jestli jsem ho v Let's Play zabíjel nebo nezabíjel. Já fakt teďka se nejsem jistý, každopádně kde on Trident tady. Um, takže tady máme Fantoma, super. Mohli bychom jako hledat Charge Creepery, ale to asi nebude ideální, to radši kdybychom měli tenhle ten Trident s tím Enchantem. Každopádně, bych ho rád zabil. Už jsem určitě dlouho nespal. Každopádně, tady takhle povede ta cesta a já ji asi trošku na plánu a vrhneme se na něčeho trošičku zajímavějšího. Tak mám tady postavený kousíček té cesty, no a teďka bych ji chtěl trošku vylepšit a vlastně zkusit, jaký styl budeme tady dělat trošku dál, nebo aspoň tady v tomhle tom úseku. Takže jako první, tak bych tady možná udělal nějakou menší, lavičku a využil tady těchto všech nových trpdorů, protože si myslím, že by to mohlo vypadat pěkně, což taky vypadá. Um, takže tady uděláme jednu lavičku, tady někde bychom mohli udělat klidně druhou, když, když budeme chtít, což my samozřejmě chceme, jedna, jedno opirátko, druhý opěrátko. A potom bych tady rozhodně chtěl zkusit vysadit stromy, jak tady budou vypadat, protože ty tomu vždycky přidají trošičku. Výborně, tenhle ten je pořádně teda nízko, ale to nevadí, tak ale spouň trošku zarůstá nám um, do té naší cesty. Tenhle, ten taky. Výborně. Já nevím, nejsem si úplně jistý, jestli tady chceme udělat ty vysoký stromy nebo ne. Každopádně, jeden bych určitě dal ještě tady za tu lavičku. Um, OK. OK, OK. To, to myslím, že vypadá tady dobře. Jeden určitě dáme takhle sem jestli nám vyroste, vyroste, dokonce nám vyroste ten velký. Tak půjdeme se podívat trošku z dálky, jak to vypadá. Uh, možná můžeme i tady odsuť. Jo, takhle to vypadá v pohodě a když se podíváme ze zhora, tak to taky vypadá pěkně. Jo, to si myslím, že by tam mohlo být takhle dobrý, takže to bychom měli. No a teďka bych tam na zem ještě položil uh, nějaký klády a uděláme možná z toho sprůsu, protože ten je tady přece jenom blíž, možná se vezmeme takhle dva um, protože tady jsou i ty sprusový stromy kolem dokola takže někde tady jako kdyby jsme dali um, pohozený pohozený tyhle ty klády takhle tady na zemi, že to nemusí, vyloženě u té cesty ale že to může být jen tak jako um, jen tak prostě kláda tady pohozená <laughs> takhle tady dáme pár a uvidíme co, co to jak to bude vypadat Um, jednu můžeme dát i takhle sem, takže vlastně můžeme trošku i vylepšit jako tenhle ten biom jako takovej. Já bych ještě možná jídal dal jednu tady sem. Takhle, vypadá to, že by to mohlo být dobrý. A nějakou jednu bychom mohli dát, tady mi chybí ještě jeden malý strom, kde ho dáme. Uh, du -du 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 -du. Viděte pryč, tady vás nechci, Utřebuji tady to vypadat, abych věděl jak to bude vypadat potom. To mi zároveň něco tady říká, že by to chtělo Že by to tady chtělo um, trávu takhle Šup, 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 šup Výborně A tady taky to trošku ještě dáme Tak, super A tady bych teda dal ještě určitě jeden strom Takhle tady sem Doufám, že vyroste menší, protože bych Nechtěl mít tady dva veliký vedle sebe Super, to si myslím, že je dobrý No a dáme teda někam tu kládu. Tu bych dal takhle třeba sem. By mohlo vypadat to dobře, takhle klidně jenom menší. A jednu třeba ještě takhle tady, když se mi to podaří položit. Dobře, dáme tady nějaký takhle bone meal, ten to vždycky vylepší. A samozřejmě, až bychom to dělali tady celý, tak bych třeba upravil trošku ty kitky, aby tady nebyly všechny ale jenom třeba nějaký určitý druh. No a když si to takhle třeba jenom projdeme, tak jenom za tuhle tu chvilku jsme toho udělali, tedy jsme dali pár stromů, nějaký lavičky, klády, jednoduchou cestu a myslím si, že to vypadá dost, dost pěkně. Takže s tím myslím, jsem spokojený a nějaký takovýhle styl um, si myslím, že by se tady hodil k tomuhle tomu, na tuhle tu louku, um, k tomu mlínu, prostě takový jakoby malej, malá alej, řídká hodně. Um, zkusíme se podívat zase z té vejšky, protože tam samozřejmě uvidíme to trošičku z toho nadhledu. Uh, Tamhle ty klády toho sprusu, Myslím, že jsou taky celkem v pohodě. No a když se podíváme tady na tohle, tak si myslím, že je to taky dobrý. I když se podíváme tady trošku níž. Dobře, dobře, já si myslím, že to je dobrý. A bude už to snad doufám i dobrý pro tenhle ten díl. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud nemáte, tak určitě můžete dát odběr, no a já se budu těšit u dalšího dílu z Minecraftu z mého let's playe, nebo u čokoliv jiného zase někdy. Takže čus!